dneska vítám Pavlu Švástovou z Moravské zemské knihovny. Pavla Švástová je zajímavá strašně moc věcma. A jedna z těch věcí, které můžou být zajímavé pro vás, je to, že je to naše absolventka, která v roce 2008 napsala práci, kterou jsem si pro jistotu zapsala, abych dneska vzala to jméno. A ta práce se jmenovala Konverze záznamů z Mark XML do Moc a Mac. A vůbec tomuhle tématu se věnovala celé své studium. A potom, co tuhle práci napsala, začala spolupracovat s knihovnami, přestože pracovala na veterině, tak se dostala do MZK, kde dneska dělá v úseku digitalizace. Je to odbornice na digitalizaci, která přednáší o různých digitalizačních projektech velmi různě po světě. A dneska máme tady v bloku, tak jsem ráda. Ještě pro podcast. Takže dobrý den, Laďko už mě nějak představila, já jsem Pavla Švástová z Moravské zemské knihovny. Přišla jsem tady dneska přednášet o digitalizaci. Původně jsem si říkala, že si vyberu nějaký téma a nějak jako, řekněme, do hloubky se pokusím rozebrat. Pak jsem si to rozmyslela a řekla jsem, že já vám dám takovou nalejvárnu. A abyste se dozvěděli tak celkově všechno, čím se zabývám, řekněme, no tak nějakou tou teorií, co všechno je potřeba k tomu, než se dostane dokument z nějaké poličky o regálku v knihovně do digitální knihovny nebo do nějakého úložiště dlouhodobého. Já tady z toho takový schizofrenní pocit z té místnosti. Tam na té předtím stránce byl jako úvodní slide, teď je tam obsah, tak k obsahu. Takže mám to rozdělené takových tří částí. První část je, že budu vykládat o digitalizačním workflow, jak jsem říkala, jak se knížku dostane z toho regálku až do té digitální knihovny. Do toho je vřazená taková další větší kapitola teoretická o metadatech, což je takový to moje hlavní téma, čím se zabývám, už vlastně od nějaké té bakalářky. No a na konci bych vám ukázala nějaký zajímavý projekty, co se dělá jak v MZK, tak takový moje oblíbený různě, co tak jako po světě, když jezdím jsem tam na nějaký ty konference, tak když tam přednáší, tak co mě zaujme. A co teďka takový moje jako zájem, třeba, že bych to chtěla dostat taky do Česka. Takže to první téma. Digitalizace a digitalizační workflow. Tak co to je digitalizace? Tak já teda se nezabývám tou digitalizací, co tady probíhala leta, jako co se televize týče, to ne. Je to spojený s knihovnou a s papírovýma dokumentama celkově. Teoreticky se dá říct, že to je převod fyzického dokumentu do digitální podoby, jen tak zjednodušeně. Co se toho knihovnického pojetí týče, tak je to jedna z metod ochrany knihovního fondu. Už to jako zdigitalizujete, tak vám potom ty lidi třeba chodí víc do té digitální knihovny a už to nepůjčou fyzicky, takže to neochmatkávají a je to tak jako, že pro tu knížku je to lepší, že je v tom skladu a není využívaná. A dále je to třeba jako další taková věc, je cesta ke zpřístupnění toho kulturního dědictví, když se budeme bavit o nějakých rukopisech, mapách, věcech, které jsou spíš radši zavřených, tak mě moc se nepůjčujou jenom nějakým badatelům speciálně, že jako normální člověk to chce půjčit může, ale jenom ve studovně, jenom třeba na omezený čas. Takže takhle. Digitalizační workflow se sestává z několika kroků. Je to výběr toho dokumentu vůbec celkově, jakože co chci vůbec digitalizovat, nějaká příprava, pak probíhá to vlastní skenování, úprava obrázků, metadatový popis, přidělení identifikátorů a potom teda konečně nějakým způsobem to publikování v digitální knihovně a dlouhodobá archivace. Tak to zpravit. Teď jsme na tom stejně všichni. Tak
já ještě teda budu povídat dál. Teď tam mám takový pěkný obrázky, zrovna, já mám ještě tak potom kary, ale jsou tam takový uvozující obrázky, že budu teda mluvit o tom digitalizačním workflow. Tak, dobře, takže jsem se rozhodla, že mám knihovnu a chci si zdigitalizovat její sbírky, což ale jako ten, není o tom, že jako vemu a začnu prostě skenovat, vůbec ne. K tomu předchází hrozně dlouhá fáze toho, že se plánuje, a vůbec jako se rozmýšlí, co a jak, jaký metody použít, co se s tím bude dělat dál, k jakým je to účel a první. Takže první z těch otázek je takový to jako, co chci digitalizovat. Jedna část, nebo jedna věc jsou třeba knížky, že jo, ty mají třeba, některý mají pevnou vazbu, některý jsou jako paperbacky a podobně, takže už vůbec jako člověk musí znát ten fond, který chce digitalizovat. Periodika, to zase bývají velkoformátové záležitosti, takže na to vám nestačí třeba malý skener, takže pokud chcete dělat třeba periodika, tak zase musíte si rozmyslet, co s tím. No videa, obě strany? Ne, teď už zase jenom dva. Když se skenujou třeba diplomové práce, tak ty nemají takovou tu hodnotu, že byste chtěli mít zachovaný jako přesně, že ty stránky, že to nějaký super papír nebo něco, takže tam vám jde hlavně třeba o ten text. Takže to jsou toho, co třeba může dělat do PDF nebo takhle, jakože zase úplně prostě jiná metoda se na tohle udělá. Nějaký grafiky, mapy, to jsou zase třeba věci, které mají velkou hodnotu pro badatele a je potřeba, aby tam prostě každý to písmenko, třeba když na té mapě jsou nějaké popisky nebo něco, tak aby když to člověk jako zazoomuje, tak aby bylo každý pěkně vidět to písmenko nerozmazaný, nerozpixelovaný. Takže to je zase úplně prostě, že velká kvalita toho obrázku. 3D objekty, obrazy, zvuk, video, zase úplně prostě jiný pojetí toho, co chcete dělat. Třeba teďka jenom taková odbočka, když jsem se zmínila o tom, no výborně. O tom zvuku, tak jsme si podali teďka projekt do Visku 3 a chtěli bychom v příštím roce začít digitalizovat gramofonové desky. Takže by se na to pořídil prostě nějaký přístroj, jakože normální gramofon, jo, ale nějaký jako super, který potom k tomu nějaký ty věci, já tomu teda jako úplně nerozumím, já jsem jenom psala ten projekt, co ty technici se tomu rozumí, tak přes ten gramofon, tak to je někdo jiný. A to by se zdigitalizovalo, vybrali by se nějaké jako special kousky, takže kromě toho, že teda děláme už knížky, noviny, grafiky, mapy a tyhle papírové dokumenty, tak bychom začali třeba opět s novým typem dokumentu, z čehož mám jako hroznou radost, tak jako osobně, že to bude přinášet zase pro mě spoustu nových poznatků v téhle oblasti. Tak, to jsem odbočila, co jsem chtěla dál. Proč chci digitalizovat? Ano, takže to je prostě další taková otázka, kterou si musím položit. Je to archivace, zpřístupnění, jak jsem říkala, ty diplomky prostě třeba, to je jako jenom za pro archivace, za B pro prohlížení, takže aby se to co nejrychleji odevřelo prostě a tyhle věci. Když jsou to ty grafiky nebo ty mapy, tak tam nám zase jako nezáleží na tom, aby se to odevřelo úplně jako za kousíček sekundy, ale aby potom člověk, když zazoomuje, tak to měl pak jako hrozně pěkný ten obrázek a kvalitní. Další otázka, jak chci digitalizovat? To se právě zase, to se týká jakoby těch typů dokumentů. Na knížky, nějaký knižní skener, na mapy, velkoformátový, prostě hrozně velký skenery. Další věc, co musím říct potaz, náklady na digitalizaci. To je jako hodně docela peněz, tak vlastně něco zdigitalizovat, není to vůbec žádná legrace. Lidi jsou nejdražší, to je vůbec peklo. Výroba, metrat, archivace, hardware, že musíte to mít uložený, musíte to mít prostě, že jo, zálohy a podobné věci. Není to levná záležitost. Takže tohle taky, když člověk už plánuje, tak musí počítat, že to bude velký vydání peněz a rozhodně se to musí hodně dobře spočítat. Další taková věc, kterou se musí počítat, je vývoj softwaru a hardwaru. Většinou vývoj hardwaru je takový milostivý, že se zlevňuje, když teď co byly ty původně v Thajsku, a tam se vyrábí nějaký diskový pole a tady tyhle věci, takže teď se spíš zdražilo, protože jim to tam vyplavili, no původně to nebyly, no co to bylo, a vyplavilo jim tam nějaký továrny, takže teď to zase šlo trochu nahoru, zrovna když máme velký projekt, to je docela smůla. Nebo naopak, jako je takový to, že už teďka spousta lidí má smartfony, tablety, blablabla, bla, bla,
A zase počítat s tím, že když to třeba bude zpřístupňovat, tak aby se počítalo už dopředu s tím, že to budeme chtít zpřístupnit i pro tyhle prostě přístroje. Software taky, už prostě rozmyslet si, zjistit si, co existuje, jak prostě další knihovny třeba mé podobné velikosti, nebo větší, nebo menší, jaký používají software. Tak, takže to už jsme si teda rozmysleli, rozhodli jsme se, jo, jdem do toho, máme praktiky, prostě počítáme ze vším, máme vybraný, co budeme dělat. A teďka začíná ta samotná příprava předtím, než ty dokumenty jdou do skeneru, řekněme. Takže my máme nějaké knížky, nějaký, řekněme, periodika. Co to znamená? Musím vyhledat nejkvalitnější předlohu, že jo? Knihovně máte i babiček od Boženy Němcové třeba 15 a vy chcete za třeba to nejlepší, jakoby, třeba nejhodnotnější vydání, takže třeba je to nejstarší, co máte, ale zase, aby bylo v dobré kvalitě, protože když to bude nějaký potrhaný, tak ten čtenář z toho nějaký jako super užitek, když to bude chtít jako hlavně kvůli tomu obsahu, tak z toho jako super užitek mít nebude. Kompletace dokumentů u periodik, úplně neuvěřitelně zdlouhavá záležitost. Když máte nějaký třeba Lidový noviny, tak těch kompletace zabrala víc než rok, protože vy musíte Lidový noviny, to vycházelo od nějakého roku 1893, vychází to doteď, jo. 1893 to bylo dobrý, to vycházelo jednou týdně, jeden prostě výtisk, super. No, jenže další roky se to rozšiřovalo, pak byly ranní vydání, odpolední vydání, speciální vydání, dětský vydání, vánoční vydání, úplně milion vydání, takže vy musíte prostě hledat a říkat, aha, tady tak tohle speciální víme, že existuje a nemáme ho. Knihovna Národní máte, nemáme, Olomouc máte, nemáme. Takže jako kompletace, velká legrace taky. Ale tohle spíš, tohle jsou věci, které nedělá, jako, nebo patří to k té digitalizaci, ale je to většinou doménou lidí ve skladu, v retrokonverzi a podobných věcech, za podobných odděleních té knihovně. Další věc, katalogizace přidělání identifikátorů. Pokud ta knížka nemá záznam v katalogu, tak je naprtí skenovat, protože ji vlastně nemáte moc jak popsat, pokud už není nová a nemá třeba ISBN nebo noviny ISSN. Takže vždycky, když se bere knížka ke katalogizaci, tak se prvé k digitalizaci, tak se musí prvé zkontrolovat v katalogu, že tam je, že má že je správně popsaná, má správný identifikátory a tak dále. Některé dokumenty se restaurují, třeba staré noviny, že se podlepí, aby když už se to teda bere do ruky, tak aby tam by se nějak pozlepšilo ten dokument. Pak už se někomu jenom zašoupne a už se na něj nešahá, když už to bylo zpřístupněný. Taková další věc, která je taková legrační, odstranění prachu. Jsou různý, na to existují přístroje, jaký odprašovače, to není úplná záležitost. Ty knížky, jako tohle by tak člověka úplně nenapadlo, ale je to pravda, že máte ty knížky ve skladu, oni tam leží x let, třeba na ně nikdo nešah a naraz je chcete digitalizovat, oni jsou tam zaprášený. A to ničí ty skenery, že prostě ten prach se dostává všude možně a ničí do skenery, takže ještě se musí odprašovat předtím. Analýza stavu dokumentu, vybrání vhodné techniky, skenování, rozřezání. Některé knížky máte třeba ještě spojené ty stránky, že jo, musím si prvé třeba rozřezat a tak dál. A potom teda se musíte připravit pracoviště ještě v rámci toho, což je taky taková věc, kterou jsem se dozvěděla na nějaké konferenci, kdy tam s tím někdo přišel jako s jejich know-how z jejich digitalizačního centra, že jak takhle seděl pán u skeneru a měl takhle okno, tak ráno tam bylo úplně jiný světlo než odpoledne, že jo? Takže potom, když se podívali kontinuálně na ty obrázky, co on naskenoval, tak třeba ráno byly mnohem světlejší než odpoledne a večer, když už tam bylo světlo jenom prostě z nějakých lustru, nevím, že jo, tak už byly zase úplně jinou barvu, že jo, ty stránky. Takže potom se dělá takový to, že se musí všechno zatemnit a je tam prostě jeden zdroj světla, který by neměl blikat, neměl by nic, měl by mít prostě nějakou konstantní světlo, aby to bylo stejný pořád. Takže taková to. No, takže připravili jsme, máme připraveno, vybráno, odprášeno, tak a jdem skenovat. Tak jak budeme skenovat? Černobílé, šedě, barvě,
to záleží na tom typu dokumentu, že jo, nějaký diplomky, ty vám na ty barvy, pokud tam ten člověk nemá i ty barevné obrázky, tak asi nepotřebujete, že tam vám jde hlavně o ten text. Nějaký mapy, grafiky a hodně barevné věci, že jo, ty chcete 100% hodně kvalitně a v dobrých barvičkách. Škála šedí je třeba na noviny dobrá, protože ty už zase, když máte jenom černobílé, tak ty písmenka nejsou moc pěkný, že tam potřebujete ten šedý okraj, aby prostě byly lepší pro překladat. Jaký rozlišení? Zase na těch diplomkách je to celkem jedno, to jsou nějaký tištěný prostě text na bílém papíře, tam to není potřeba moc velký rozlišení. Naopak u těch map obrovský rozlišení, jak jsem říkala, u těch rukopisů, jak pán byl nadšený, že ta kvalita je superová, že to může odevřít až na takovou prostě obrázek, tak takhle. Velikost obrázku, no s tím se musí počítat, protože to potřebujete potom uložit a tomu musíte si nakoupit to místo a to je diskový pole, takže musí se dojít nějakého kompromisu. To jestli řeknete, jo super, já to maskrnuju na 600 dpi a bude to úplně skvěle, skvěle kvalitní, a na druhou stranu vám za chvilku dojde místo, protože jste, prostě jste si to možná nerozmysleli až tak úplně dopředu. Velikost toho, že A5-kový věci a nějaký obrovský mapy je rozdíl. V čem to budu ukládat? Teďka jako nejvíc se skenuje do TIFFu, my teda zatím skenujeme do JPEGu, ale budeme skenovat taky do TIFFu, převádíme do JPEGu 2000, vám potom ukážu v digitální knihovně, když teda nám provoz ještě ty projektory nějakou dobu. Kompletnost dokumentu, kvalita, kontrola kvality, už jsem říkala předtím. Pak si musíte rozmyslet teda systém ukládání, taková další drobnost. Tak a teďka teda k tomu skenování prakticky, já tady mám nějaký videa. Teďka bychom měli v rámci projektu nakoupit pokouší připojit. Bychom měli nakoupit nějaké robotické skenery. Tak vám ukážu, jak takový robotický skenery pracují. Tohle je zrovna z Reventus. Tak by nám taky měl přistát. Jde pán si tam dá knížku do té kolíbky. Výhoda toho je, že tam můžete v tomhle skenáru skenovat hodně rozbitý dokumenty, které nemají dobrou vazbu, a tím, že byste natáhli, že na 180 stupňů, tak by se rozbily, tady to na nějaký prostě 30 nebo kolik to je, 45, no to ani na 30 stupňů, takže tam můžete dát právě i hodně poškozené nebo staré jako hodnotné věci. No a ten skener si nějakým způsobem nasaje tu stránku a takhle ji prostě oskenuje obě ty strany té stránky. A už to jede. Teda co znám ze zkušeností, tak to nejede takhle úplně suprově, že to bere dvoj stránky, modrý stránky, že to vezme, takže to člověk musí zastavit. No, že to stejně ten člověk musí stát a dívat se, jako jo, teď mi to vzalo dvě, stop, znova, a pak to musí smazat třeba v tom programku. Tak. Další typ skeneru, I2S and 4 digital books present the smart choice for digitizing bound documents. The mission to digitize a bound document is to capture accurate images of all pages, making sure that the highest quality of images is produced and that no page is missing at the end of the job. Here are the resulting images captured in real time. The digitizing by the automatic book scanner proposed a professional book scanner about 5 HTML above.
A je to taky celá taková velká kůkaň, právě aby se tam neprášilo, aby se to nerozbilo. A bere to zase úplně jinak, že tam to nasával takhle zvláštně jako do sebe, a tady to vezme, otočí tu stránku a přitiskne na sklo. The book is cautiously held in the center of the machine on a special cradle. Pages are picked up and separated by a low pressure arm. A special sensor checks that only one page is taken. Tohle je třeba superná periodika, protože to je velkoformátový, takže tam se dají dělat právě takový obrovský Transparent door protects the operator from all objects in motion. The speed of page turning may be selected according to the position of the book, ordered by perforated mats that hold the book by aspiration. Covers of the book may be soft or rigid. The system is able to measure the dimensions of the book. The book to measure is placed close on the platen. Then its weight and thickness are measured automatically. Books with weighty covers may be loaded on soft mats to ensure proper support, loading the book on the platen takes only a few seconds. The system will then measure page size with a laser sensor. Jo, taková docela chytrá mašinka. Tak na to se taky těším, to by nám taky měla přistat. A potom ještě ukážu, tyhle by nám asi neměly přistat, tady ty květnasy. Ale to je jenom takový krátký videjko, že se to dělá prostě úplně jinak. Tam jsou dva foťáky. Vzduchem se přisaje ta stránka, otočí se. Tak se tam takový to, co se tam motá vepředu, tak to vlastně jenom jako podrží ty stránky. A dvě kamery to snímají. Jedna, druhá. Tak, to byly skenery. Tak, jo, tak, mám naskenováno, výborně, mám spoustu obrázků. Tak co teď s nima? Potřebuje opravit. Většinou ten skener to nenaskenuje, jako, no, to je spíš jako podle kvality té předlohy. Ale je potřeba oříznout to, teďka v každé instituci je jiná politika na to, jak ořezávat obrázky. Třeba máme politiku takovou, že my ty dokumenty skenujeme pro dlouhodobou ochranu a proto, aby tam bylo vidět, jakože, jak je velká ta stránka, a aby náhodou byly nějaký přípisky prostě ručně na těch starších dokumentech, který vlastnil někdo slavnej. Takže se skenuje úplně komplet. Některé knihovny třeba ořezávají na úroveň textu, že mají třeba půlcentiáku od textu, jakoby to ořežou, že jo. Tak to záleží na tom prostě zase, nějaký diplomky tam vás ten okraj nějak zvlášť nezajímá, že jo, ten docela nezajímavý, ale právě, že u nějakých těch starších knížek na pěkném papíře se ořezává, myslím, že v těch pravidlech, co máme takový nějaký národní, tak je milimetr od té stránky. Narovnají se, aby ty řádky byly pěkně rovně, většinou to nějaký programky umí pěkně prostě narovnat ty řádky, aby potom to OCR-ko bylo pěkný z toho. Nějak se barevná škála, kalibrace, co tam dá, výroba náhledu z originálních obrázků, konverze do různých formátů se dělá, tady v téhle části toho zpracování obrazu. Jo, ale zase jsem byla někde na nějaké exkurzi v Německu a tam nám ukazovali programy, co mají na opravy obrázků, nebo opravy, prostě úpravy těch obrázků, image processing. A tam byla stránka, takhle měla uprostřed obrovskou černou kaňku a my jsme tak stáli s kolegyní a já říkají, pojď já vám něco ukážu. No, tak co asi. Ona prostě projel, ten něco tam ponastavoval ten člověk, projel a pod tou kaňkou prostě se objevil ten původní text. Jsme to čuměli, jako neuvěřitelného něco, takže jako i tohle dokážu, nevím, prostě jenom nevysvětlím, ale jako hustý prostě. Takže jako tohle všechny programky dokážou, bohužel tak tenhle program nebudeme mít, to nevadí. Já to myslím v Göttingenu v Německu.
Tak, no a teď mám narovnáno, ořezáno, upravené ty obrázky, převedené do čeho je chci a vyrobím z nich OCR-ko. No na to optical character recognition. Jde o to, že musíte ten obrázek převést do čitelného textu pro počítač čitelného textu, jo, to přečte tady z toho obrázku, ale počítač tomu obrázku, to je prostě jenom obrázek pro něj. Takže na to jsou programy, nejkvalitnější asi je FineReader, který teda bychom teďka měli dostat z toho projektu velkého, co máme. Pak se měří kvalita OCR, jak je to nad nějakých 98%, tak je to dobrý. Když je to pod 95, tak je to hodně špatný. Takže se jako není, existují na tom metriky, jak určitě je kvalita z nějakého reprezentativního vzorku podle nějakých slovníků, ale třeba u starých novin je to hrozná bída. Ale stejně se dělá, protože v tom hrozně moc lidí vyhledává a je to potřeba. Potom vám na konci povykládám, tam mám ještě dál, o těch opravách OCR, kde se jak dělají. Takže to teď přeskočím. Tak, co tam mám dál? No, takže jo, mám naskenováno, mám OCR-ko a teď je potřebuji popsat ty obrázky. Za A teda nějakými identifikátory, spíš některé identifikátory s těmi obrázky už jdou jakoby od počátku, ale co třeba za identifikátory teda používám? Jednak jsou to čísla z knihovního katalogu, na základě kterých vlastně propojím. Jako na základě kterých vím, že tyhle digitalizované obrázky patří k téhle knižce, konkrétní fyzické, kterou mám tamhle někde v poličce. Takže tak, a což je třeba v Alefu. Systémové číslo používáme hodně, signatury, ale signatury jsou blbý, protože třeba některé signatury u nás jsou například skr2.něco.něco podtržítko, lomítko, dvě mezery, něco. Což je úplně nepoužitelný prostě. Jako, jakákoliv diakritika a takovýhle složitý konstrukty jsou pro nějaké pojmenování digitálních dokumentů úplně naprosto nevhodná. Takže signatury se moc nepoužívají. Nejvíce používá čárový kód, protože ten kromě toho, že prováže knížku s tím digitálním dokumentem, tak je hlavně v té knížce fyzicky nalepený, takže je fyzicky naskenovaný. Takže prostě po čase jako poznáte, když fakt nevíte, co to je, tak v té knížce ten čárový kód nalepený, takže když se ho potom naťukáte do Alefu nebo prostě do toho knihovního katalogu, tak poznáte, co to je. Takže ten se používá nejvíc, jde s tím dokumentem vlastně od začátku až do konce. Teďka taková novinka, co zavedla 2 roky zpátky, číslo ČNB, a to zase určuje, ten čárový kód určuje úplně přímo tu konkrétní knížku, která byla naskenovaná. A číslo ČNB určuje tu intelektuální entitu, která byla naskenovaná. Že třeba máte nějaký vydání druhý babičky, ale ono je těch knížek jako všude hrozně moc. A oni jsou stejný, protože je to stejné vydání, bylo to, že jo, tištěný v jedné tiskárně, u jednoho nakladatele, blablabla. A tohle číslo určuje všechny knížky, které jsou tady to druhé vydání babičky. Takže to je zase takový jako další identifikátor. Potom nějaká evidenční čísla se používají, ale to je zase třeba blbý v tom, že už to neprovážete s tím katalogem. Že to třeba jenom pro tu vlastní digitalizaci, že si evidujete, já nevím, kolik toho máte naskenovaného, tak začínáte od 0001 pro první dokument, ale jsou tam taky pomocný identifikátory. Jo, potom se přiděluje identifikátor už těm digitálním objektům a kromě toho, že potřebujete identifikovat ten celý dokument, celou babičku, tak potřebujete u novin každý číslo, každý ročník a každou stránku a úplně každou tu jednotlivou věc potřebujete nějak identifikovat, když na ní chcete potom odkázat v té digitální knihovně třeba. Takže se přidělou takhle. Takže identifikátory. A teď moje oblíbená metadata. Co to je? Víte? Učíte se? Měli jste předměty s panem Bartoškem nebo různěky? Nevíte, dobře. Co je tohle? To je mapa.
to v Brně. Ale to je mapa úplně na prd. Protože se tam jako, pokud teda to neznáte na spaměť, tak lepší. Tohle je mnohem lepší, že? S těmi metadatama. Takže tohle jsou třeba metadata. Prostě popis něčeho, co je reální, a my to potřebujeme popsat, aby jsme tomu rozuměli, aby jsme se v tom vyznali. Další mám tady takový příklad, co jsem tvořila. Kořenky. Když nasypete koření podobné barvy do lahviček, tak kdo to třeba nezná, jako znám člověka, který takhle si googlil, jak vypadá nějaký koření, protože si kuchařce přečet, že tam má rád jako kousek, já nevím čeho, oregana, a on netušil, jo, a já tam, no, kořenky, a neměla své obsaný a nevěděl, prostě tak googlil, jak vypadá oregano, jak vypadá sušený oregan. Tak, takže jako, tak, jako taková pomůcka, prostě popíšete si ty kořenky, abyste věděli, co v nich je, taky metadata. Tady, takový pěkný obrázek, který používám hodně v prezentacích. To poznáte, že jo, to je mapa metra pražského. Co z toho můžeme vyčíst? Tak za A z toho vyčteme, že jsou tam tři linky, za B z toho vyčteme, že na každé lince je prostě x zastávek. Víme, jak se který zastávky jmenujou. Víme tam i podle těch panáčků, kde se můžu jako vozíčkář vystoupit a nastoupit. Víme třeba pro ty, co jsou paranoidní a nechtějí jezdit pod vodou, tak víme, pod kterýma zastávkama prostě nejezdit, nebo mezi kterýma zastávkama nejezdit. Třeba takový C-čko, jo, je to C-čko, červený je takový dost zákeřný, pro lidi, co neradí jezdí pod vodou. Víme, když jedeme z nějaké části z červené na nějakou část žlutou, kde máme přestoupit. Co z toho ještě vyčtem? Víme i tak jako zhruba kam do té Prahy, když víme, jak vypadá mapa Prahy, jak se, tak z toho vyčtem i zhruba do které části té Prahy to jede. No a to bylo tak všechno. A je to takový prostě jako, určitě takhle to metro nevypadá, že jo, to se jako, co může přiznat tady. Je to jeho nějaký model a je zjednodušený tak, aby byl co nejjednodušší, ale na druhou stranu co nejvíc říkající. Něco podobného má i v Brně, ale tohle je, to vám teda nebudu ukazovat, ale tohle je interaktivní, což znamená, že tam můžete nacpat mnohem víc, nebo interaktivní, jakože prostě je online. Takže tam můžete nacpat mnohem víc informací a vždycky si, že jo, rozkliknete na té zastávce, co tam všechno jede, a takový různý, no a tak tohle zase, ne teda to je jako paráda. Tak, teď tady mám teda nudnou teorii k tomu, už od obrázku pryč. Našla jsem si takovou úplně výbornou definici. Normálně se říká, že metadata jsou data o datech, ale mně se to nelíbí, ta definice, protože je taková opak ničemu, podle mě. Když je to jako pravda, ale nelíbí se mi. A já jsem si našla od paní Karen Coyle, která se metadatama zabývá, že metadata jsou constructed and actionable, což znamená constructed, že jsou uměle vytvořená, což znamená, že se nenacházejí v přírodě, a vytvořil si je člověk, názvy ulic, jo, prostě kde co máte značky nás na ulici, cokoliv, tak jakýkoliv popisky, kdekoliv, jsou metadata a vytvořil je člověk, to prostě jako v přírodě nebylo původně. Jsou constructive, jsou vytvářena cíleně, aby vyřešila nějaký problém. Když se potřebuju vyznat v té mapě, tak si tam dopíšu ty názvy těch ulic a napíšu tam naprosto cíleně, protože vím, že to je jako dobrý nápad. A actionable je to, že musí být smysluplně využita. A to by se dalo vysvětlit tak, že pokud byste vytvořili nějaký systém metadat, který nikdo nebude používat, tak prostě zanikne okamžitě. Takže jako na těch mapách víte, že to se jako jsou no prostě, jak tam ty ulice napsat jako takhle, nebo jak ty popisky udělat. A když uděláte blbě, tak to nebude nikdo používat, takže jsou mrtvá. Tak. Co s knihovní metadata? Knihovnictví je, že jo, od počátku založeno na tom, že se vyrábí metadata k tomu, aby se dalo vyznat v nějakých rozsáhlejších sbírkách knížek, dokumentů, všeho možného. Tohle přeskočím, co zažívá knihovník při popisu knížky.
co to je metadatové schéma. Je to soubor prvků toho určitého formátu, díky němu, že lze metadata zaznamenat na jednu stranu a vytvořit jejich strukturu na stranu druhou. To taky přeskočím. Standardy, to se teda, jako, co se metadat týče, tak to uslyšíte úplně pořád, a co se k něm myslí týče taky. Prostě standardy. Nejdůležitější věc na světě. Hned po metadatech. Takže nějaký vývoj, ten jako nastíním, s čím se teda potýkali ty knihovníci. Tak původně jste měli, že jenom fyzické dokumenty a popsali jste je stejně tak fyzicky. Udělali jste o nich lísteček a zapsali jste do knihy, přišel mi tento dokument. Udělali jste lísteček, kde jste napsali autor, název, něco a kde jsem to do které poličky jsem to kam jako narvala, knížku. Takže to bylo jako jednoduché. To přetrvávalo mnoho let. Za posledních pár let bylo takový dost jako od nějakých 70. 60. let dost posun. A to takový, že sice pořád jste měli ty fyzické dokumenty, ale už jste je chtěli popsat elektronicky. Takže začaly vznikat elektronické záznamy o tom. Vytvořil se metadatový formát MARC. Takže fyzické knížky, ale měli jste to zapsané v počítači. Mělo to dobrou výhodu v tom, že knihovny si mohly ty záznamy vyměňovat, takže už nemusela každá knihovnice jako vyfásla ty knihovní lístky a obsala si třeba jenom ty knihovní lístky, že nemusela mít tu knížku jako fyzicky v ruce, když jí to nějaká knihovna jiná půjčila. Ale to vás to všechno. Teďka už když se mohly vyměňovat, tak jsme měli velkou výhodu prostě ušetření toho času, že jo. Jo, tahle knihovna vedle, ta už to prostě skatalogizovala, že jo, do Marku, tak já si od ní ten záznam jenom vezmu a uložím si ho do svého systému. Paráda. No a třetí věc, která je posledních pár let, tak dokumenty se začaly digitalizovat, začaly vznikat už od startu digitální dokumenty, takže úplně nová potřeba popisu. Ty knížky to se vědělo, protože to se dělalo léta a léta, a teďka ty digitální dokumenty, že jo, takže úplně prostě novinka. A jak to skloubit s tím starým popisem za A, a jestli tomu třeba nevytvořit nějaký jako nový, no, prostě určitě nový potřeby. K tomu vznikly třeba k tomu Marku Dublin Core, MOC a MEDS. To potom řeknu dál. Tak, typy metadat, tak co máme? Máme popisná, která jsou taková ta klasická, která máme i u těch prostě tištěný, když to člověk napíše na ten knihovní lístek, je tam ten autor název něco, nevím. Pak máme technická, která už se týkají právě v podstatě jenom těch digitálních dokumentů, ale je tam takový to, jak byl ten obrázek naskenovaný, na jakém skeneru, jaké barvě, jaké rozlišení, strašně moc věcí. Pak máme administrativní autorskoprávní, která nám zase říkají, kdo to naskenoval, kdo je vlastníkem fyzického dokumentu, kdo je vlastníkem digitálního dokumentu, protože to není vždycky to samé. Kdo je, já nevím, kdy se to bude moc zpřístupnit, kdy ten autor konečně umře, aby už se to 80 let po jeho smrti mohlo zpřístupnit. A tady je zase taková další sada těch metadat. A potom konečně strukturální, který jsou vůbec nejdůležitější, kde všechny ty typy a ty obrázky a všechny jejich reprezentace svážou dohromady. Tak zase budu mít dál. Tak, těm popisným. Tak, Mark jsem tak nějak ukazovala, říkala jsem o něm. Já vám rád ukážu, jak vypadá. Když se to načte. Já se to rozklikám ty další. Jo, takhle vypadá Mark. Jsou to trojčíselné kódy a zatím nějaký věci, jakože podklady. A v těch kolonkách jsou prostě jednotlivé údaje, ta metadata o té knižce. Výhoda v tomhle byla, že každý knihovník ví, že pole 245A je název hlavní.
a tak dál. Takže tohle bylo, ale pak prostě řádkový byly takový formát. No, pak se přišlo k formátu, no teď se přechází teda u těch digitálních dokumentů, se přechází k formátu MOC. Tak a ten vypadá takhle. Výhoda toho je, že už nemusíte vědět, že 245A je název, ale má to tam někde napsaný, jakože hned nahoře. Title, info, title, sound and fary, nebo jak se to čte, subtitle, něco, něco. Je to XML, je to lepší, líp se s tím pracuje, když to počítačově zpracovává, je to granulárnější. Mám radši moc, psala jsem na ní, já bakalářku, i diplomku. Je to moje oblíbené schéma. Tak, potom tady máme Dublinkor, ten je ještě takový o dost zjednodušený mark a moc dohromady. Obsahuje nám opravdu základní elementy. I na to je ten mark, to popíšete ten dokument úplně naprosto dokonale, prostě do posledního čárky, co v té knížce je. Moc je trošku smrštěnější, protože se zjistilo, že všechny ty prvky toho marku se jako prakticky nevyužívají. Takže se udělal takový smrštěnější mark a z toho se udělala ta verze prostě v tom XML-ku. Takže paráda a taky se to trochu přestrukturalizovalo a trochu se to udělalo líp, aby to vyhovovalo těm digitálním dokumentům. A Dublinkor vznikal možná tak zhruba ve stejné době, ale to je zase úplně prostě jiný paradigma, pohled na věc. Že se potřebovalo udělat schéma, kterým popíšete ale úplně cokoliv, ale jenom na minimálních, jako prostě pár minimálních věcí. Takže má asi 15 prvků, nebo 20, nevím. 15. A je tam autor, název, rozvydání, něco, něco, nějaký identifikátor, nějaký odkaz někam a nějaký základní popis třeba toho dokumentu a šluz. Jakoby. A hodně se využívá třeba pro webové stránky nebo pro takovéhle, kde toho jako nemáte moc co popsat na té stránce. Jo, jenom takový, co zmíním, formát ESE sbírá Europeana, které se taky potom dostanu dál. Tak, potom tam mám ještě zmíněný TI, který se používá pro rukopisy, Avracore, který se používá pro umělecká díla, architekturu, cokoliv, s tím popíšete, kostel, obraz, sochu. Tak jdem dál. Tak teď se dostávám k těm technickým metadatům, která už jsou teda jenom, v podstatě jenom pro ty digitalizované dokumenty. Jenom tak, co tam přečtu, informace o použitých softwarech, o tom, jaká je to verze, o tom, na čem to bylo vyrobeno, na čem to bylo naskenováno a tak dál. To vám ukážu hned na příkladu. Tohle je formát MIX. Teda, myslím. Tohle nejde. Tohle, já jsem si to přehodila. Nevadí. A tady jenom tak, když z toho něco přečtete. Barevný profil, co tady je, komprese obrázku, si dolů. Tenhle to je zrovna takový příklad, který není moc vyplněný, a jsem zrovna našla lepší. Jo, třeba tady. Jakou kamerou to bylo zabráno, pokud to byla kamera, což bylo třeba u toho třetího skeneru, co jsem vám ukazovala, že tam byly kamery. Není kamera jako skener, takže to se třeba popisuje zvlášť. A tady nahoře je zase jako skener, když se to dělalo na skeneru, tak jaký to byl skener, prostě třeba Treventus, číslo 220 a sériové číslo to někde v tištění, když na tom skeneru. Takže třeba tyhle informace se tam píšou a tak dále. A čím to bylo, třeba máte TIFF, naskenujete TIFF a potom z něho uděláte JPEG 2000 a tady do toho zapíšete, že JPEG 2000 vznikl z TIFFu a že ten původní TIFF byl takový a ten JPEG 2000 je takový a k tomu, aby se udělal z TIFFu JPEG 2000, se použil tenhle nástroj, tenhle prostě software a tak dále, takže to je mix. Pak tady mám auto. Aha, to jak jsem se to přehodila. Alto, to je úplně výborná věc.
to vám určuje? To vám určuje vzhled stránky v XML-ku. Takže vy víte, nebo prostě software, který vyrobíte i tohle, tak zapíše to OCR, který normálně dřív byl jenom texták a určovala se poloha textu prostě na té stránce nějakým způsobem takovým náhodným spíš, tak tady je to určeno naprosto přesně na nevím kolik milimetry, co s nima. A máte tam... řádek začíná. Na tom řádku máte něco, tady je tam jedno tohle slovo. A tady ještě dokonce jsou jeho alternativy, jak bylo třeba rozpoznaný tím OCRkem předtím, než to třeba někdo opravil. Špatně. A kromě toho, že vám teda určuje, jaký ta stránka má okraj, kde jsou rozmístěné jednotlivé bloky. Třeba v novinách, že nemáte jednolitý text, jakože prostě takhle, ale máte tam to a tady je reklama a tady je obrázek a tady oblívá text, tak vám ještě určitě bloky, pak vám určitě v těch blocích řádky a pak ještě vlastně ty jednotlivé slova. Dá se jít i na jednotlivé znaky, ale to je takový jako nepotřebný, protože spíš potřebujete ty slova než ty znaky. Pak se s tím dá různě čachrovat, machrovat a to vám ukážu tak potom. Takže tohle je auto. Tak, to jsem odskočila od těch technických a teďka už jsem u těch administrativních a autorskoprávních. To, že se tam řeší ty autorskoprávní otázky, jsem vám říkala. Má to i prezervační, nebo tenhle formát, to je třeba ten premis, co tam mám zmíněný, má prezervační funkci, nebo tak aspoň v tom projektu NDK to tak budeme používat. Tím, že zaznamenává úplně všechny události, které se s tím dokumentem staly od začátku, od jeho vzniku do konce. Takže je tam zaznamenaný. Tenhle den, tuhle hodinu, tuhle sekundu bylo tímhle skenerem naskenovaný tohle. Jo? Potom, tenhle den, tuhle sekundu se ten obrázek převedl s... Nejsou tam ty technické informace, jakože tímhle softwarem a tak, ale, nebo jsou taky, to je trošku opakovaný v tom. Ale je tam zaznamenaný, kdy se teď s tím dokumentem stalo. Co se potom týče dlouhodobé ochrany, tak vy potřebujete vlastně hlídat třeba v úložišti, jestli vám nezastarávají formáty a podobně. A to v tom premisu je právě potom zaznamenaný, jakože v tenhle den po 10 letech od naskenování jsem se rozhodla, že tyhle JPEGy převedu do JPEGu 2000. Tak jsem to udělala tady tou dávkou a ke každému tomu obrázku se zapíše událost, že tenhle člověk, tenhle den, tímhle nástrojem udělal tuhle akci, jakože skonvertoval třeba z toho JPEGu do JPEGu 2000. Takže o tom je to hrozně řádku XML-ka, ale určitě je to potřeba. Takže premis vám můžu právě ukázat, jenom si číslo. Premis je rozdělený do několika oblastí. Jedna z nich je, nebo bloků. Jeden z těch bloků je objekt, který popisuje ten samotný obrázek. Pak je event, to je to, co jsem vám říkala teďka, že událost, co se s tím stalo. Tady jo, proběhla validace, tehdy a tehdy, tímhle nástrojem, nebo nástrojem, a proběhla úspěšně. Jo, tak tohle je třeba prostě jakoby příklad té události. Pak jsou tam dál, než se proklikám těma událostma, no pak jsou tam dál třeba agenti, jakože agent je třeba ta paní, co skenuje, tak je jeden agent. Pak je ten počítač, na kterém to dělá, je taky agent. Ta digitální knihovna, do které se to vloží, je taky agent. Ta moravská zemská knihovna, která to nechala vytvořit, je taky agent. A vy potom píšete, tuhle událost udělal tenhle agent, což znamená, tenhle obrázek naskenovala tahle paní. Ale my vedete jenom agent ten a ten a někde v dalším číselníku máme prostě agent ten a ten je paní Božíšková třeba. Tak, jdeme dál. Nejdůležitější úplně z toho jsou strukturální metadata. Tych trošku zdržím, já se teda pokusím nezdržit. Máte teda
jo, obrázky, máte od nich všechny ty události, máte ty popisní metadata, máte ty technické metadata, máte už úplně všechno. A teď to potřebujete nějak smysluplně provázat dohromady. Takže na to nám slouží MEC, což je takový kontejner, který právě vám prováže úplně všechny ty typy metadat s těma obrázkama a různýma jejich reprezentacema. Dělá to následovně. Když se podíváte tady na tohle XML-ko, to je nějaká hlavička, něco. A tady v této části DMDSet, jakože sekce popisných metadat, tak máte, že popisní metadata v moc, nějakým způsobem. Je jich tady několik těch souborů. Tohle je zrovna MEC k nějakému periodiku, takže to je hodně rozsáhlý. Tak jo, takže tady mám popisný, už to bude končit myslím. Doufám. Ještě ne. Dobrý, tak. No a potom mám file sekci, kde mám vyjmenovaný všechny soubory. Mám tam první. Tady vidíte, že první grupa je nějaká grupa screen. Budou nějaké obrázky třeba menší kvality. A máte tam vždycky vyjmenovaný ID toho obrázku, nějakou group ID, co to je za, či to JPEG. A tady na něj nějaký odkaz. A máte tady prostě v té file sekci vyjmenovaný úplně všechny obrázky, které máte prostě v tom balíčku, třeba jakoby celá ta jedna knížka. No. A hned po té file sekci následuje strukturální mapa, která je snad asi nejdůležitější z toho, která vám právě řekne, že je to typ stránka, je to stránka, nebo je to pořadí stránky v těch naskenovaných stránkách je 7. A co je vůbec nejdůležitější, na té stránce v tohle případě teda není, ale vytištěno číslo 1. Tady na té stránce už je vytištěno číslo 2. Protože, když si představíte, že člověk hledá v digitální knihovně, má nějaký odkaz, že v té fyzické knížce je to na stránce třeba 15, tak potřebujete jasně určit, který je to scan na stránka 15. A k tomu právě taky slouží ty strukturální metadata, že vám propojí právě ty skeny s tím, jak je to vytištěno fyzicky. Takže to je uvedeno právě tady, že je to stránka 3. A tady k té jakoby, reprezentaci té stránky 3 patří, nebo ta stránka 3 tvoří, tu stránku 3 tvoří tady ty dvě reprezentace. Tady to je to screen, což je nějaký náhled třeba, a tady je large, což je třeba originál. Tady je strukturální mapa. A pak je tam ještě logická mapa, která vám potom přiřazuje třeba, když máte noviny a máte v nich psané články. Takže na těchto pěti stránkách, které jsou reprezentované každé těma dvěma obrázkama, je tenhle článek třeba. A je to od strany T do strany T a je ten článek se jmenuje tak a tak, ale to už máme zase v těch popisných metadatech úplně nahoře, jak jsem jich tam musela zamínuskovat hrozně moc. Takže tak. Takže MEC je nejdůležitější pro to svázání toho všeho, co vyrobíme předtím, aby jsme to měli naraz takhle na jedné kupičce. Se nám dívám na čas, nějak protahuji úplně, jak nechci. Tak, no, tak metadata jsou úspěšně za námi. A teď už teda, že jo, mám provázáno, mám ten MEC, mám ty obrázky, mám všechno, mám takový balíček. A teď ho chci někam zveřejnit, aby se k němu dostali čtenáři. Tak ho vystavím v digitální knihovně. To učtení, nebo ho můžu někde vystavit ke stažení, jako e-book, nebo ho uložím někam na disk a jenom ho zaarchivuju, třeba, že ho nechci jako nikomu ukazovat. Tady mám zmíněný ten autorský zákon, což jsem říkala předtím, že to je docela průda, že vlastně, když teďka takhle digitalizujeme, tak největší část věcí, co děláme v MZK, tak je přelom 19. a 20. století, takže třeba 1870 něco. A u každé knížky z tohohle období, tak vy nikdy nevíte, jestli ten autor to nenapsal v 19. a žil pak až do roku 70,
anebo jestli to napsal jako v 70 a do roku umřel, že jo. Což by bylo fajn, protože bylo dávno 70 let po smrti jeho a mohli bychom to zveřejnit, ale to je taková piplačka, řekněme, co musím fakt prostě, nebo jako se tam mainstream dopomáhá, že musíme každý dokument ověřit, jestli ten autor už je teda 70 let mrtvý a já to můžu zveřejnit. Někdy ještě jako taková lahůdka jsou, že což u těch starších knížek naštěstí nebylo, ale u těch novějších to je a bude to ještě legrace s tím, že vy třeba máte knížku, která byla, řekněme, příklad, babička, která byla vydaná loni. Božena Němcová, super, prostě mrtvá, 70 let, teda. No jo, jenže tam nějaký současník, Prevít, napsal úvod. A nějaký současník Prevít to oilustroval. Čímž pádem, já ty stránky s těma ilustracema a ten úvod nesmím zveřejnit. Takže by se v podstatě měla jako proklikat a ty stránky, na kterých je ta ilustrace, tak je jakoby dát jako nepřístupná. Což je hrozná pruda, takže se to radši zneveřejní celý, že jo. Takže takhle náš autorský zákon teď funguje. Tak to bylo odskok k autorskému zákonu. A no, tak teďka se třeba mě hodně pálí uživatelská přívětivost, ještě se k tomu zase dostanu, co máme toho Kramaria u nás. Tak to teďka se začíná tak nějak řešit, začínají se řešit možnosti toho, třeba, jak změřit, jestli je ta digitální knihovna dobrá, prospěšná, jak je navštěvovaná, to změřit umíme. Ale jestli je jako kvalitní, jestli tam ty lidi chodí rádi, jak se pohybují po těch stránkách, tak prostě zajímavá věc, teďka se to na těch konferencích začíná řešit, tak od loňského roku jsem to začala slýchat, že se tím zabývá čím dál tím víc knihoven, že oni ze slávou vybudovali digitální knihovny a teďka se kryšek to budeme prostě měřit, že jsou kvalitní, že jsou dobrá. A jak je porovnat třeba mezi sebou, jako jo, já mám taky digitální knihovnu, a která je lepší prostě, mně přijde lepší to naše, mně ne, a tak. Tím, že ty dokumenty někde vystavíme, a když je ta digitální knihovna třeba já nevím, dobrá, kvalitní, tak jim dáváme nějakou přidanou hodnotu. Té naší, třeba teďka, tak o tom budu ještě mluvit, tak se snažíme o to, že by se tam třeba, nevím, pásno, to, pak to tam vynechám, dali tvořit kolekce. Máme spoustu knížek zdigitalizovaných. A když já jsem takový čtenář a zajímám se třeba o Brno, tak já bych si chtěla udělat nějakou kolekci a tam se vypíchnout to, co mě zajímalo, aby jsem si to nemusela jako linkovat někde mimo, ale přímo v té digitální knihovně. Takže teďka třeba jako jo, uděláme uživatelské účty, uděláme to, aby se tam mohli lidi klikat oblíbené, uděláme to, aby se tam dali psát komentáře, uděláme to, aby se dalo třeba tagovat. Takže tohle jsou potom ty přidané hodnoty v té digitální knihovně, což je taky teďka takový jako nadstavba na to, co se dělalo doteď. Jakože ji musíme teprve vybudovat, a aby tam ty obrázky byly vidět, a aby se tam dalo importovat, a aby ten člověk, co to spravuje, měl nějakou jako možnost třeba hromadné zprávy těch dokumentů, jako třeba hromadně nastavit, že tato skupina prostě bude veřejně. Teď teďka se už myslí i na ty lidi, nejenom na ty adminy. Tak. Co teda je digitální knihovna, čo je to nějaké úložiště digitálních dokumentů, kam nacpem ty obrázky a na tom všechny ty metadata a ta digitální knihovna nám je nějak hezky zobrazí a budete moci listovat a budete moci ty obrázky zvětšovat, zmenšovat a přeskočíte a vyhledáte si něco a omezíte si výběr na něco. Jak už jsem říkala, potřebuje všechny zmíněné typy metadat. Umožňuje zprávu dokumentů pro toho administrátora. No a když teda už ji máme zpřístupněnou nebo nemusíme, tak to chceme zaarchivovat, nejlépe nějak, aby nám to dlouho vydrželo. Takže archivujeme nejlepší kvalitu obrázků, veškerá metadata, jako třeba o tom, kde to bylo naskenováno, v kterou sekundu, kým, v té digitální knihovně toho čtenáře to nějak zvlášť nezajímá, ale pro tu archivaci a prezervaci toho dokumentu je to hrozně důležitý údaj. Kam to uložit? Na disky, na pásky. Pásky jsou bezpečnější, pomalejší. Disky jsou rychlejší, ale ne tak bezpečné. Nejdůležitější je zálohování. To je
zase to je takový zápas s místem, zase trošku. Kontrola přístupu znamená, že ten archiv nebo ten LTP systém, hned pod tím, tak je uzavřený tak, že do něho fakt může jenom administrátor a není to ta digitální knihovna, kam můžou fakt všichni, ale když se tam něco ztratí, no tak jako, je to blbý, ale žádný hrozný, protože máme tu zálohu, že skvěle to obnovíme. Ale v tom LTP systému se nemělo nic ztratit, všechno se tam musí pěkně zaarchivovat a fakt k tomu má přístup omezený počet lidí, hlavně pro tu bezpečnost. Tady mám vyjmenované nějaké nástroje, které právě s tím zabývají. Roda teďka jede. To je open source LTP systém, který se za posledních pár let vyvinul docela do pěkné podoby. Bych to chtěla otestovat, ale nemám na to čas. Tak to jsou nějaké open source nástroje. Komerční řešení, například Rosetta nebo SDB od Tesely. Nemáme a mít nebudem, bohužel. Tak a teď se dostávám k těm projektům, já se jenom podívám tak, kolik mám zhruba času, nebo mi to někdo řeknete. Máš 10 minut? Jenom, tak jo, tak rychle. Tak projekty, Kramerun 4, to je ta naše digitální knihovna, vypadá se takhle. Můžete si... Máš 20. Dobrý, tak zase pomalím trochu. Můžete si na stránkách kramerus.cz každý najít, co tam máme, všechno možný. Je to takový... Je to takové rozdělané, nebo jak bych to nazvala nejlépe. Máme dost jako, jako už oficiální verzi, ale jsou tam mouchy, které se snažíme vychytat a že se tam nás na to někdo upozorní a my říkáme bohužel, připomínkujem, bude možná v další verzi něco. Co je teďka, nebo takhle, vyřešilo se to, řekněme to administrátorské rozhraní, že už fakt tam jde importovat, jde to tam zaindexovat, jde s tím nějak čachrovat. To je docela v pohodě už, i když teda taky to má mouchy, ale aspoň to funguje. Další vývoj je právě ten pro ty lidi, zlepšení uživatelského rozhraní. Jak udělat lepší statistiky pro administrátory, ale i pro lidi, třeba že vím, že tenhle dokument je hodně navštěvovaný, nebo tak. Právě ten rozvoj do té oblasti těch uživatelských účtů, že si můžu udělat svůj účet a pak si tam můžu naklikat ty svoje oblíbené. Vytvoření virtuálních sbírek, na to se těším, to by teďka měla být v té verzi, co vyšla 4.5, tuším, někdy minulý týden. Mělo by se jednat asi o to, že já jako knihovník si vytvořím třeba virtuální sbírku obrázku nebo dokumentů o třeba o tom Brně. Máme spoustu knížek, které jsou buď jako faktograficky o tom, jaký tady byly kdy ulice a kolik tady žilo lidí, pak máme různé grafiky, které teda ještě nejsou v Kramerově, ale už je to musím nacpat brzo. Máme různé mapy, různé, prostě spoustu dokumentů, které se třeba týkají přímo Brna. Historické že dokumenty, co tady, jak tady ty Švédi to brali přes to Brno a tak. A z toho by se třeba dala udělat pěkná kolekce, která by se prostě dá vystavat potom jako samostatně. Takže na to se těším, že se budu dělat třeba kolekce, muziko, ale jako uvidíme se na to, jak budu mít čas. Klikat na to teda nebudu. To si když tak proklikejte sami doma. Tak, dále tady mám registr digitalizace, což je nástroj, který má zabránit duplicitám při digitalizaci. Je to takové zatím jediné místo, kde se dá centrálně najít, co všechno je v Česku zdigitalizováno, takže jsou tam záznamy i to, co dělala Národní knihovna, co jsme dělali my, co dělala knihovna Akademie věd, Pražská městská knihovna, když se to najdete, tak tam toho spoustu najdete. Je to rozdělené na hotové dokumenty, u kterých už by měla být odkaz, ale je to taky nedotažený, takže zatím není u většiny, nebo aspoň těch našich ne. Jsou tam dokumenty, které jsou právě ve zpracování a jsou tam dokumenty, které se plánují, což je třeba teďka hodně důležitý, protože my plánujeme zprávu ten velký projekt a potřebujeme si nějak rozdělit ten fond, který máme jako podobný v těch knihovnách, aby jsme nedělali to sami. Takže my tam nacpeme prostě, řekněme,
to, co jsme si řekli my, že uděláme, to, co si řekla Praha, že udělá, a kde se to bude nějak být, tak se nějak o to prostě o to podělíme. O nějaký monografie, to je 200 stránek, to není takový problém, ale třeba kdybychom si my i Praha vybrali Lidové noviny, které teda už jsou, ale to je příklad, tak ty mají třeba 300 000 stran, což bylo docela blbý a zbytečný, kdyby to dělali prostě dvě instituce, že jo, zaraz. Takže jako k tomu to hlavně slouží, ale pro vás to může právě sloužit k tomu, že tam jako napíšete název a třeba vám to najde někde v nějaké digitální knihovně, že nejenom že nemusíte lézt do pražské digitální knihovny a do naší a do Knavkové a do městské pražské, ale že vám to najde jakoby přes všechny teda, kteří tam zaregistrovali ty své záznamy. A řekne vám to, ve které je, takže si potom už najde to činit. Europeana. Znáte Europeanu? Používáte. Europeana si vzala za cíl agregovat, teda jako ne digitalizovat, ale agregovat, ani ne u sebe ukládat, prosím agregovat, záznamy z digitalizovaných dokumentů kulturního dědictví úplně z celé Evropy. Takže tam myšmaš od knížek, přes mapy, obrázky, grafiky, trojrozměrné objekty, úplně komplet všechno, ale funguje to tak, že ona vlastně nemá ty data u sebe. My jako, tak když to řeknu například, my jako Moravská zemská knihovna jsme zdigitalizovali prostě x hrozně moc map a Europeana je chce. My chceme teda, aby byly vyhledatelné i přes Europeanu. A my musíme vytvořit formát ESE, který jsem tam uváděla u těch popisných metadat u Dublincoreu. A tenhle formát vystavit přes OAI. A v tomhle, tenhle Europeana si ty záznamy všechny stáhne k sobě, uloží si je tam někde, a ještě teda je tam třeba nějaký náhled potřeba nalinkovat někam. A tyhle záznamy už jenom linkují do té naší digitální knihovny, že ona je nemá u sebe. Tam jsou jenom prostě záznamy. Tady je prostě tahle mapa, je v Moravské zemské knihovně, něco, kliknu na tu mapu, že si chci podívat na ten obrázek fyzicky. A mě to hodí do té naší digitální knihovny a tam se ho můžu teprve prohlídnout. Jakoby z mého pohledu výborný, počin v tom smyslu, je to jako dobrý nápad, a je to hrozně drahý nápad a není to úplně, si myslím, že to není tak vymakaný, jak by to za ty peníze, co na to mají z Evropské unie, mohlo být. Takže to je jenom taková jako moje připomínka osobní k tomu. Jakože dost lidí si na to na těch konferencích třeba odborných stěžuje, že to jako jde pomalu zbytečně na to, kolik na to mají peněz a že ty knihovny, co mají jako řádově míň, tak třeba mají mnohem lepší projekty a tak dál. Tohle je můj oblíbený projekt Národní knihovny Austrálie. Ti se rozhodli, oni si naskenovali noviny starých a ty noviny měly dost mizerné OCR-ko, tak se rozhodli, že opravovat to je blbina, ale že do toho, jakoby v knihovně nějak tak sami, ale že do toho zapojí širokou veřejnost. A vznikl tady ten projekt, který já vám ukážu tu stránku, který jste rozhodli. Možná. Tohle vypadá ta hlavní stránka. No, to je jako na tom Exploreru, to není moc pěkný, ale jinak na ostatních knížečích to vypadá. No, každopádně, tady máte vždycky nějaký článek napravo a nalevo je to OCR-ko. Tohle vypadá opraveně, když tady ne, vidíte, tady je šestka a asi by tam možná mělo být s nominsetového. No každopádně, když si člověk najde nějaký článek, jakože tam hodně lidí vyhledává, že v těch starých novinách, tak když se jim objeví tato část, tak oni mají možnost to opravit na správná slova, když jsou tam nějaké otazníky, něco prostě špatně vyrobené to OCR-ko, tak to můžou opravit. Dřív to bylo jenom, jakože se člověk musel přihlásit, teďka myslím, že už to udělali volně, že už tam může opravovat člověk i nepřihlášený. No, každopádně, zkušenosti. Báli se toho, že jim tam budou psát, nebo ještě takhle, jak to funguje. To OCR-ko je právě ten
auto, takže je přesně určená každá hodnota slova, takže oni uchovávají ten původní text, to původní OCR, to je špatné, a k tomu mají jakoby databázy, kde mají všechny ty slova a každý řádek tvoří ty opravy, nebo tak každý sloupec tvoří jedna oprava toho slova. Tak takhle to jako funguje jako pod tím vevnitř. Čiže vždycky, když já opravím tato being na něco, tak se kromě toho, že tam byla ta původní, prostě to původní OCR, tak je tam to being a já tam připíšu jenom další jakoby slovo. No, a ve všech to vyhledává potom teda, když jako hledá v té digitální knihovně. Báli se, že jim tam budou psát lidi z prostěrny, takže to udělali právě takhle, čímž pádem sice jako tady by se objevila jako to poslední reprezentace toho slova jako ta z prostěrna, ale našlo by to člověkovi, který v tom vyhledává. Že když tam někdo přepíše prostě Brno je boží na Brno je, nevím, něco z prostýho, tak to vždycky najde i to Brno je boží. Protože to je jako jedna z těch reprezentací, v kterých to vyhledává. A ten člověk si říká, to přepíšu, ne, to je tady špatně někdo. No. Ale naštěstí se jim to teda moc nestávalo. Ale samozřejmě ten člověk, protože byl přihlášený, tak se dřív dal nahlásit. Ale teď, když zjistili, že jim tam lidi z prostýrny nepíšou, tak už to nechali volně. Kdo to opravuje? Zajímá, taky zajímavá věc. Jedna část, co tam vyhledává nejvíc, tak jsou třeba soukromí genealogové, nebo lidi, co se zajímají třeba o rodinnou historii, nebo nějaký, prostě nějaké specifické téma. A jsou třeba doma v důchodu a nedokáží, nejlepší jsou prý bývalí učitelé, že nedokáží přenést přes srdce, že je to tam špatně. Takže to prostě opraví. A spousta lidí, že si v tom našla zálibu, a oni dělají žebříčky, že jo, nejlepší korektor měsíce a týdne a dne a prostě jako super soutěž. Takže na to jako nalákali dost lidí, takže ty bývalí učitelé jim tam prostě opravují spoustu řádků denně. Další taková jako mimo děk toho, co se stalo, začaly se tam tvořit, no začaly se lidi říkat, že by k tomu chtěli, mám říct, prostě se tam začaly tvořit sociální skupiny. Kromě toho teda, že jdou opravovat ty řádky, nebo toho cérko, tak tam jde tagovat a jdou tam psát komentáře k tím článkům třeba. To musím nahořet taky napsat. Jo, je tam comments, no nie. Tak tam se dá napsat komentář, nebo se tam dá přidat tak k tomu článku. A začali si lidi říkat, jo, tenhle člověk se zajímá, že už napsal 5 komentářů ke stejným článkům, kam já chodím, ten se zajímá o něco podobného, to já bych se s ním třeba chtěl potkat, nebo jako jenom tak pokecat, třeba jako, ty se zajímáš o to samý, můžeme se reálně jako sdělit informace, budeme se kamarádit nebo tak. Takže jim tam mimo děk vzniklo tohle, že by lidi chtěli mít jako kontakt na ty lidi, kteří tam dávají třeba ty komentáře, nebo co lezou a opravují tady tyhle konkrétní články, do kterých se dostanou, takže kolem toho začaly vznikat jako sociální skupiny různých, já nevím, pěstitelů kaktusů, teď tak jako vymýšlím. Takže to bylo jako kromě toho, že teda původní plán byl, že jenom chtějí, aby se v tom dalo jako hezky vyhledávat, takže jim to chtějí budou opravovat, tak z toho vznikl takový prostě úplně super sociální jako projekt. Že? Takže mě to hrozně fascinuje tohle. A myslím, že ten program, nebo ten software na to je tuším open source, teda nevím, jestli to je jako ta super verze, ale nějaká ta základní. Takže mám takový jako plán, že bychom to možná někdy chtěla zavést i u nás, do naší digitální knihovny, ale tak uvidíme, no. Třeba se mi to někdy podaří, to je takový můj sen. Právě, že tady v tom odkazu info projektu, já nevím, dostanete vy tu prezentaci. Když vám ji dám. Tak když potom třeba vás bude o tom něco zajímavé víc, tak v tom odkaze info o projektu bude, je právě ten článek od té paní, která tam zhrnovala, co tam ty lidi začaly dělat, jak se začaly tvořit sociální skupiny a tak dále. Takže jako výborná věc tohle. Další taková, tohle je teda komerční projekt, Impact, který chce zlepšit kvalitu OCR, ale dělá to spíš technicky, že vyvíjí nástroje, které prostě
tady vidíte těch spoustu éček a každý prostě je jiný, tak vyvíjí takový nástroj, aby to prostě poznalo co nejlíp, cokoliv. Ale není volný ten projekt. Má nějakých, nevím kolik členů, vlastně protože já vám to říkám, že to má video. The KB, the National Library of the Netherlands, is constantly working on improving availability and storage. Digitization makes old texts accessible. Digitized texts are a goldmine, providing you can find what you're looking for. And that's precisely what the IMPACT project, Improving Access to Text, does. IMPACT is a collaboration between 26 European partners. The KB manages this international project. IMPACT improves OCR software. OCR, optical character recognition, recognizes letters and punctuation marks, which makes digital text searchable. It sends you to the right word. Old texts are often damaged. The layout is complicated. The text is printed in old fonts. This means that many letters from old material can hardly be recognized by existing OCR software. IMPACT is developing different tools, such as an OCR machine designed especially for historical material. IMPACT is also conducting groundbreaking research into image improvement, and it's creating computer dictionaries for 9 different ancient languages. Information must be and remain retrievable. That is why IMPACT is permanently working on the dissemination of knowledge. The IMPACT Center of Competence is offering digitization support. The center offers access to the online IMPACT tools and datasets for research. The IMPACT Center of Competence will make the mass digitization of historical texts faster, better and cheaper, now and in the future. No, každopádně jenom Národní knihovna pražská, teda naše, tak se tam zapojila a to tak, že oni v rámci nějakého asi jiného projektu vyráběli řízené slovníky pro různá období češtiny historická. Jakože třeba od roku, nevím, 1830 do roku 1840 se psalo a mluvilo nějak a potom se to tak jako ten slovník třeba trochu změnil. Takže oni vyráběli jako řízené slovníky pro tohle. Takže kromě toho, že vy jako rozpoznáte to slovo, tak ho porovnáte s tím slovníkem a když víte, z které doby ta knížka je, víte většinou, tak ho porovnáte s tím konkrétním slovníkem, což mnohem jako vylepšuje hodně tu kvalitu toho OCRka. Takže na to třeba IMPACT. Tak, tam dál. Jo, tohle je taková hračička, která není o OCRku, tam se přepisuje přímo. Jmenuje se to, no prostě, knihovna New Yorkská naskenovala spoustu tisíc, 12 nebo kolik, obědových menu a teďka lidi tam vypisují, co na těch menu je. Jakoby taky taková kolaborativní činnost, že každý si na to menu snippl or, to nevím, proč to mám or, možná je to pravda, tak si na to každý může prostě najet a naklikat a vyplnit si nějaký své menu. Potom se podle toho dá vyhledávat a takové další věci. A kde jedli jako v těch oblastech stejný. Blabla. No a teď moje úplně taková lahutka nakonec, to miluju. Ve Finsku taky se jako, že si opravili noviny a vymysleli si projekt Digital Code. Spolčili se s nějakou firmou, která dělá hry a udělali hry na Facebook. Můžete si je zahrát všichni. A tak na závěr, ukážu, jak to funguje, já si budu muset asi přihlásit. Mám, že mě pak odhlásíte. Jestli to teda bude
Je to hrozně legrační. Prostě to jsou asi krtci teda, jo? A vy tam vysujete, co je nahoře v tom řádku. Což mě nejde, protože to finské nejde na prd, jako. Ale jako ono vám to tam vezme cokoliv. Takže já teďka opravdu úplně špatně, jako teď se mě hodně ten měl. No a cílem je dostat aspoň jednoho panáčka za tou paní tam nahoře. A to jakože má to spoustu kol a taky zase to samý, že prostě lidi soutěží, protože to hra a předhání se a chtějí získat co nejlepší skóre. A teď mi už padají, tak já to nemůžu dívat. A jich jako víc lipů, že ty prostředí jsou vyšlo různý, není to jako to zamilovaný prostředí tam. No a tak. Takže to bylo poslední, co jsem měla. A teda děkuju vám za pozornost, že jste vydrželi. A jestli máte nějaké dotazy, asi tak minutu.